rizikový kapitál v České republice tak se poměrně hodně rozvíjí. A jak byste charakteristikoval vlastně investora typického do venture kapitálu, do toho rizikového kapitálu, jak, jak podle vás je ideální jeho nějaký profil? Tak já začnu tím, že že vás trochu opravím, protože my ve Venture Capitalu moc nemáme rádi ten český překlad rizikový kapitál. On to ani není překlad, ono je to vlastně trochu něco jiného. A, a zejména proto, že to riziko a není úplně jako feature toho typu financování, kterým já se zabývám. A, takže my preferujeme zůstávat u toho a, a anglického termínu venture capital. A, jak vypadá u nás a, a, typický investor do venture kapitálu? Je, je to, trochu odlišný od toho, jak vypadají investoři do venture kapitálu na vyvinutějších trzích, kde do venture kapitálu investují především institucionální investoři typu penzijních fondů, fondů, fondů velikých nebo family officeů. A u nás tím, že ten trh je pořád vlastně ještě nerozvinutý, je, je velmi mladý, tak do něj investuje poměrně široká škála, řekl bych, Typičtěji soukromých investorů, jednotlivců. Těch institucionálních investorů, alespoň lokálně, máme relativně málo. A pak jsou tam bez zesporu různí, různí poskytovatele veřejných peněz, počínaje Evropským investičním fondem, který je největším investorem do venture kapitálu v Evropě přes různé a, a, národní nebo evropské instituce.